se z našeho hostelu. A chtěla bych se s váma podělit o první zážitky z příletu do Bangkoku. Let byl docela v pohodě, ale bylo to strašně dlouhý a bolely mě hrozně záda. My jsme přiletěli a vylezli jsme z letadla, tak nás udeřilo obrovský horko a strašná vlhkost, ale v pohodě. A potom jsme šli směr naše ubytování. Zjistili jsme, že moc nevíme kudy, tak jsme se snažili ptát a někam nás poslali. Vůbec nevěděli, jak to říct, tak prostě ukázali tam, tak jsme se tam snažili jít, protože se hrozně divili, že chceme jít pěšky. A jezdí se tady totiž asi jenom metrem, autama, vlakem nad městem a na motorkách. A to je tak všechno. Takže když jsme se šli dolů, šli jsme tou ulicí, tak jsem si připadala, jak kdybych byla v takovém tom filmu, který se natáčel z roku jakože 2125, kdy už lidi normálně nechodí, ale buď lítají vzduchem, anebo jezdí tady těma dopravními prostředkama. Je strašný ruch, nehorázný bordel na těch chodnících a všude v uličkách, obrovitánský budovy, úplně otřesný město, všude strašně moc drátů všelijakých. No úplně děsivý to bylo. A tak jsme šli a naštěstí Kubík věděl, kdy máme jít. Protože jsme si prostě typli, že půjdeme tam. A ono to bylo dobře. A nakonec jsme teda přišli tak nějak k tomu bodu, který jsme měli vyfocený a zjistili jsme, že jsme správně a začali takový malebný uličky, které byly úplně super. To potom uvidíte na fotkách. No ale Bangkok jako město se mi zatím teda vůbec nelíbí. Tak uvidíme, co zvládneme zítra projít a čím nás překvapí. A za chvíličku půjdeme spinkat. Tak ahoj.